Jaké jsou možnosti využití umělé inteligence v práci daňaře? Jakou část práce nechat na strojích? Jak mít ve firmě pod kontrolou umělou inteligenci? A jak to dělat, abychom ji využívali efektivně? To jsou otázky, na které se budeme snažit najít odpovědi v rámci dnešního webcastu, kterým vás budu provázet já. Já se jmenuji Jaroslav Beneš a v Deloitu mám na starosti oblast technologií v týmu daně a právo. A se mnou je tady kolega Tervel Šopov, který je ředitelem v konzultingu a jeho úkolem je pomáhat firmám zavádět nové technologie, jako je třeba umělá inteligence. Než se pustíme do vlastního webcastu, tak takový na úvod, jenom abyste se seznámili s tím prostředím. Je možné nám pokládat dotazy prostřednictvím chatu, to chatovací okno byste měli vidět vpravo dole. A na konci webcastu, prosím, nezavírejte prohlížeč, budeme vám tam pouštět ještě takový feedback form, protože budeme rádi, pokud nám dáte zpětnou vazbu v rámci toho webcastu a samozřejmě můžete nám tam položit ještě nějaké dodatečné dotazy, na které se budeme snažit odpovědět. V průběhu webcastu pro vás máme připravenou jednu otázku do publika, kde vlastně vám položíme dotaz a potom výsledky vám budeme prezentovat v agregované podobě, takže nemusíte mít strach, že bychom sdíleli nějaké vaše osobní odpovědi. Celý ten webcast vlastně je to taková série a dnešním dnem nám končí taková ordinace v růžové zahradě pro oblast daní a technologií. A jak jistě víte, pokud jste koukali na předchozí webcasty nebo jste se jich účastnili, tak celé se to nese v duchu toho, že jsme provedli průzkum mezi daňovými manažery a z toho nám vyplynulo takové jako kolečko, že ti daňoví manažeři v České republice, ale i v centrální Evropě se pohybují tak jako v kruhu. Když bych to jenom velmi stručně shrnul, tak to, co nám odpovídali v rámci toho průzkumu, tak říkají, nám tak trochu jako chybí strategie na to, jak pracovat s technologiemi. Tím, že nám chybí strategie, tak vlastně je těžké postavit business case, protože vlastně nemáme nějaké jako směřování, kam se chceme posunout, tak je těžké to nějakým způsobem obhájit. V okamžiku, kdy nemám business case, tak mám omezený rozpočet. A samozřejmě tam, kde nemám rozpočet, tak se toho příliš moc nezmění, protože většinou ty technologie znamenají nějakou investici a tu je prostě potřeba obhájit. Když se nic nezmění a ještě k tomu přijde nějaká legislativní změna, v České republice jich příliš mnoho nemáme, teď nás čeká teda balíček, to už je samozřejmě potom významná změna, ale v tom uplynulém období zas tak jako dramatických změn jsme tady neměli, na rozdíl třeba od okolních států, jako je Polsko, Maďarsko. Samozřejmě ta každá legislativní změna znamená, že máme nějaké nové povinnosti a jsme zavaleni operativním compliance a zase zbývá nám čím dál méně času na to, abychom třeba věnovali čas právě přípravě strategie. V rámci těch předchozích webcastů jsme říkali, jak se vlastně dostat z takového začarovaného kruhu. Jednou z těch možností bylo, to byl první webcast, kdy jsme říkali, no budete muset nějakou část té práce automatizovat. Typicky to třeba bývá oblast DPH, která zabírá poměrně hodně času tím, jak je to transakční daň. A snaží se to rozseknout tím, že třeba si vytvoříte business case právě na tuhletu oblast a zautomatizujete nějaký daňový reporting. V druhé části jsme říkali, to byl webcast číslo 2, kdy je možné přidat se k nějakému většímu projektu a typicky to bývá například upgrade účetního systému, tak zase je dobré v rámci toho upgradeu myslet i na tu oblast daní a finančního reportingu a snažit se tam co nejvíce automatizovat. Ve třetím webcastu, který byl před měsícem, jsme se bavili o tom, že postavit ten business case je možné i třeba na nějakých potenciálních rizicích, které nás čekají právě v souvislosti třeba s různými daňovými spory. A to může být ten otvírák právě pro sestavení business caseu. A dnes se budeme bavit o tom, jak se dá dostat také z tohohle začarovaného kruhu, je zamyslet si, jestli třeba nepoužívat nějaké
nové technologie, třeba umělou inteligenci. Takže pojďme se vlastně podívat na to, Terveli, kde jsme teďka v technologiích a trošku to jako zarámovat do nějakého širšího kontextu. Super, děkuji za ten úvod, děkuji za pozvání a dobrý den všem. Moje jméno je Tervel Šopov. Jak bylo řečeno na začátku, já nejsem expert ve vaší oblasti, ale zabývám se právě adopcí nových technologií. A dneska mám připravené tři části, které bych vám chtěl ukázat a s vámi projít. V té první, možná trochu ze široka, okomentuju to, co se vlastně událo v tom posledním roce. Shodou okolností je to aktuálně přibližně rok od té doby, co se veřejně staly dostupné nástroje na základě generativní umělé inteligence. A v tom druhém kroku bych vám rád ukázal dvě praktické ukázky. A jelikož máme rádi vzrušení s Jaroslavem, tak to budou obě živé ukázky, tak uvidíme, jestli se to podaří. A v té třetí části bych rád nasdílel několik praktických tipů, jak vy ze své pozice expertů ve vaší organizaci můžete pomoct s adopcí těchto technologií a jakým způsobem si díky nim můžete ulehčit práci. Pojďme se do toho teda pustit a začneme tím, kde se nacházíme teďka. Je to několik měsíců, co zemřel Gordon Moore, což byl spoluzakladatel společnosti Intel a také to byl člověk, který už v 60. letech předpověděl, že technologie se budou pohybovat vpřed exponenciálním tempem. Tak tento takzvaný Moorův zákon platí do dneška. A to tempo, kterým technologie přichází na trh, to akorát dokazuje. Když se podíváme na to, jak před rokem řešení kolem ChatGPT získali na popularitě v podstatě bezprecedentní rychlosti, tak je to krásný důkaz. Ono totiž, to, co je zajímavé na exponenciálním růstu nebo obecně na exponenciále, je, že pro lidský mozek je to vlastně nepochopitelný koncept. To znamená, my jsme neustále překvapení těmi změnami, které přichází a tím vývojem, který můžeme vidět v oblasti technologií a i nadále překvapení budeme. V realitě ale to takové překvapení není, protože je to opravdu v souladu s predikcí, která padla již v těch 60. letech. No a když se podíváme na ty milníky třeba ve vývoji technologií, tak vidíme, že to tempo skutečně zrychluje a že se zkracují ty období mezi nějakými velkými zvraty. A zároveň, když se podíváme do trochu jiného oboru, a konkrétně archeologie, tak zjistíme, že ten vývoj není vždy graduální, to znamená, nedochází k němu postupně, ale často k němu dochází ve skokových změnách. A ty skokové změny jsou něco, co dle mého platí i právě v těch technologiích. A zároveň si myslím, že teď jsme právě na prahu takové skokové změny. A že ji zažíváme tento rok a pravděpodobně toto bude aktuální i pro ten následující. A to, v čem já osobně vnímám tady tu skokovou změnu především, se týká toho, jak my jako lidé komunikujeme s počítači nebo obecně s technologiemi. Když se nad tím totiž zamyslíte, tak lidská inteligence komunikuje s velmi silnými stroji, které jsme vytvořili, a velmi triviálními kanály, jako je myš a klávesnice. To znamená tím, že se pohybujeme po nějakém grafickém rozhraní a klikáme a zapisujeme text, tak vlastně propojujeme tyto dvě entity, které jsou ale ohromně silné. To znamená, že ten kanál, kterým my komunikujeme s těmi technologiemi, je vlastně tím úzkým hrdlem a limituje ten potenciál té naší komunikace. Proto v poslední době jsme viděli, že samozřejmě se experimentuje s různými jinými způsoby, jak můžeme my interagovat s technologiemi. A určitě jste zaregistrovali hlasové asistenty. A v moderních autech dneska už jste schopni ovládat řadu funkcí gesty. Ale i tak jsou to stále velmi úzké kanály, které propojují tady tyto dvě ohromně výkonné a inteligentní entity. Mimochodem, to je důvod, proč lidé jako Elon Musk jsou posedlí něčím, čemu říká Neuralink, a to je vlastně propojení lidského mozku přímo s tím počítačem pomocí mikročipu, který by se implantoval na týl naší hlavy.
A mimochodem letos začínají první klinické testy tady této technologie, ale o tom dneska hovořit nechci a ještě si myslím, že tam ani zdaleka nejsme. Ale ten důvod, proč o tom mluvím, je ten, že právě technologie kolem generativní umělé inteligence a velkých jazykových modelů představují ohromný posun v tom, jakým způsobem my budeme s technologiemi komunikovat. A umožní nám tady tento kanál, který je aktuálně tím úzkým hrdlem, výrazně rozšířit a výrazně zvýšit tu efektivitu, kterou s těmi technologiemi interagujeme. Možná mě napadá jedna věc, že když se vrátíme zpátky téma Google a nábor jako jeho zákazníků, když jsme to zažili, když Google jako spustil, tak to bylo opravdu jako postupné a ty miliony těch zákazníků a miliardy jako nabírali v nějakém jako poměrně dlouhém horizontu. Ty jsi říkal, že ChatGPT dosáhl za 2 měsíce kolik? 100 milionů, jestli si to dobře pamatuju. Takže opravdu jako ten cyklus té změny se nám jako výrazně zkracuje. A musím říct, že když se koukám právě na věci, které jsou teď dostupné jako v oblasti generativního AI, tak když si říkáme, že některé věci jako nejdou, tak vlastně to, že nejdou, neznamená, že za týden, 14 dnů, možná měsíc nebo 2 měsíce už jako tam budou. To znamená, tady je vidět jako krásně ta exponenciála, že když jsme se bavili třeba i ohledně jako různého vývoje softwaru, tak ten vývoj se udával prostě v letech, jako bude nám trvat třeba rok, dva, než pustíme nějakou novější verzi nějakého softwaru. Teď se nám to jako výrazným způsobem zkracuje. A je to i výzva pro vlastně IT vývojáře nebo ty firmy, které se zabývají vývojem, aby udrželi ten krok tady s touhletou rychlostí. Protože my si můžeme ve firmě říct, tak dobře, vyvineme si nějaký software, který budeme nabízet klientům, ale než ho vyvineme, tak možná nás někdo předstihne, protože to prostě za týden, za 14 dní uvolní. Ano, je to tak a je to kombinace jak toho tempa, které je opravdu rychlé, tak toho, že v tom posledním roce opravdu nastala ta skoková změna. To znamená, řada těch věcí, kterou jsme víceméně se shodli, že ještě nefungují a nejsou aplikovatelný před rokem, tak dneska už aplikovatelný a řešitelný můžou být. Výborně. Pojďme se teda vrátit k našemu průzkumu, který proběhl letos, ale ještě než si ukážeme výsledky těch otázek, které jsou zaměřené právě na nové technologie, tak my bychom se rádi zeptali vás, jako polling question, jestli máte již dnes praktické zkušenosti s umělou inteligencí. To znamená, že jste to jinými slovy nějakým způsobem zkusili. Jo, odpovědi jsou jednoduché, ano, ne, respektive možná ta druhá odpověď měla být ještě ne, protože ta umělá inteligence opravdu teď zažívá obrovský boom. Na mě dneska baflo na internetu, že právě je to 28. října 2022 OpenAI spustili jakoby veřejně pro veřejnost ChatGPT. Ten rozmach těch technologií je obrovský. Co jsou všechny, když bychom měli říct, jako, protože možná ne všichni mají s tím zkušenost, co to je to generativní AI nebo ta generativní umělá inteligence, Terveli? Já jsem ještě chtěl říct k té otázce, na kterou teď odpovídáte, že možná ta otázka by měla být vědomně používat AI, protože nevědomně a ji vlastně používáme, si myslím, dneska úplně všichni v řešeních, na které jsme zvykli, jako jsou mobilní telefony. A ta generativní umělá inteligence je metoda, která je postavená na takzvaných velkých jazykových modelech, a což byl velký pokrok v tom, jakým způsobem jsme pracovali s přirozeným jazykem, to znamená s textem. A díky tady tomuto vývoji právě v oblasti těch velkých jazykových modelů to otevřelo opravdu široké možnosti uplatnění a z některých si pár ukážeme a budeme o nich dál mluvit. A co všechno umí ty modely? Já vím, že umí generovat text. Co dalšího ještě je takový typická věc, kterou... Text je ten základ. Určitě jste se setkali s příklady generování obrazů, případně audiovizuálního záznamu.
A dneska už je vlastně velmi jednoduchý generovat i podvržené video, to znamená, já jsem schopný vygenerovat video obsah, který se bude tvářit autenticky a bude na něm někdo říkat něco, co nikdy ve skutečnosti neřekl. Ale může také generovat třeba počítačový kód, to znamená ulehčit nám práci s psaním nějakého programu, a nějakých příkazů, skriptů a tak dále. Výborně, tak pojďme si ukázat výsledky. Já jsem sám velmi zvědavý. Tak výsledky máme, že ano je 53% a ne je 47%, takže vychází to 50-50. Co si o tom myslíš? Jo, tak já se, to, s tím jsem docela spokojený, s tím výsledkem. To si myslím, že je fajn, že pokud polovina lidí si už opravdu našla ten čas a ty věci si vyzkoušela, sáhla si na ně, tak je to super. A zároveň si myslím, že ta druhá bude tu příležitost mít velmi záhy taky přímo možná v nástrojích, které dneska běžně používají. Tak jo, pojďme se vrátit do naší prezentace. A koukneme teda na výsledky. Zase tady máme výsledek z té naší studie, kdy jsme se ptali, jaká existuje pravděpodobnost, že vaše daňové oddělení bude v příštích 2 letech využívat následující technologie. A vybrali jsme ty odpovědi, kdy nám respondenti řekli, že to je vysoce pravděpodobné nebo středně pravděpodobné. Pro to porovnání tady máme vlastně výsledky jak té globální studie, to je studie, která probíhala o rok dřív, v roce 2022, na globální úrovni, tam byly nejvíc zastoupeny spíše větší mezinárodní firmy, dominantně řeknu Amerika, Británie, Austrálie. A vidíte, že u takových těch běžnějších technologií, které možná už dnes používáme standardně jako součást nějakého toolsetu, nějakých nástrojů, které máme k dispozici, tak jsou právě dashboardy, business intelligence, ať už je to Power BI nebo Tableau. Vypadá to, že jsme malinko pozadu za tou globální studií, to znamená střední Evropa 54%, ten globál je 79%. Hodně se skloňují nástroje na správu dat, které jsou na míru, to znamená nějaké nástroje, které umí pracovat s daty, nějak je vyhodnocovat, upravovat, manipulovat s nimi. Takže tam jsme taky malinko pozadu, ale je to pořád poměrně vysoké. My jsme navíc do té naší studie zařadili ještě robotickou automatizaci procesů, takzvanou robotiku. Tuhle tu odpověď jsme v té globální studii neměli, tak proto tady je výsledek jenom za střední Evropu, takže třetina firm už počítá s tím, že během 2 let bude používat nějakým způsobem robotizaci. A pak tady máme další 2 kategorie, a to je prediktivní analýza a nástroje umělé inteligence, kde poměrně zaostáváme za tím globálem. Je to vidět, že třeba u té umělé inteligence jenom 15% firem si myslí, že bude v příštích 2 letech používat. Jak to vidíš, Terveli? Setkáváš se s firmami, které zatím jako zvažují, vyčkávají nebo už teď investují? Jak to funguje? My pracujeme se zákazníky jak tady ve střední Evropě, tak i na západ. Takže mám to porovnání a možná mám nějaký komentář k tomu, proč ten rozdíl je tak závratný. A to je to, že my tady ve střední Evropě trpíme tím, jak ten trh je hodně fragmentovaný. A samozřejmě business case, nasazení takových technologií přichází se škálou. To znamená, pokud máte malý trh, kde není velká škála, tak může být horší ten business case naplnit, než když se pohybujete na velkém trhu. A zároveň ale i to, jak ty business case vychází, se vlastně v poslední době rapidně mění. A to nasazení těch technologií kolem umělé inteligence se stává v poslední době velmi snadné. Takže očekávám, že i ve střední Evropě se tady tohleto bude výrazně měnit a to číslo poroste. Tak pojďme na další otázku. Jaké jsou hlavní oblasti, ve kterých plánujete v daňovém oddělení využít umělou inteligenci? My tady ukazujeme výsledky za jenom tu globální studii, protože vlastně z té minulé otázky jste mohli vidět, že ta umělá inteligence nebo AI, machine learning, u nás moc není zastoupená, takový ty příznivci. Takže jsme neměli dostatek odpovědí, abychom byli schopni to vyhodnotit. Proto máme
zde výsledky jenom té globální a ukazujeme ještě, jak dopadla jakoby celá ta studie a zvlášť jenom Evropa, jo, to znamená jakoby ten západní svět primárně. A ty výsledky mezi tou západní Evropou a celým světem se příliš neliší. A vidíte, že řekněme na top třech, top čtyřech pozicích jsou věci, jako je, že ten první je compliance, to znamená přizpůsobit se v rámci výkaznictví měnícím se požadavkům v reálném čase, protože samozřejmě ta legislativa, která na nás a ty změny v ní útočí, hlavně teda v oblasti, já nevím, třeba to Polsko, Maďarsko, co vidíme, tak je dost významná, ta digitalizace daňové správy tam postupuje jako významným tempem. Takže to je vlastně ta věc, která nám vyhrála svým způsobem tady ten průzkum, ale ve velmi těsném závěsu je klasifikace daňových údajů, kdy takové ty klasifikační úlohy, že my to vidíme třeba klasifikace obrázků, když to vezmeme z toho běžného života, že umělá inteligence pozná, buď co to je za kytku, nebo je schopná rozstřídit kočky od psů, tak samozřejmě tohle je možné využít i v rámci zpracování dat, třeba k identifikaci různých odchylek nebo nějakých nestandardních situací v těch datech. S tím souvisí i ta třetí věc, a to je zlepšení kvality dat, protože když mám nějaký nástroj na bázi umělé inteligence, který je schopen jako vyhledávat nad obrovským množství dat různé odchylky nebo nějaké nestandardní situace, tak můžu snadno zlepšit tu kvalitu, protože zjistím, že tam je třeba něco špatně, můžu to opravit. A pak tam je celá řada dalších, možná tím už se nebudeme zabývat. Takže já se přiznám, že já tento graf teda trochu čtu i tak, že ty rozdíly nejsou tak velké. To znamená, že ty technologie se vlastně propíšou do všech těch oblastí napříč, bez rozdílu. Určitě. Tak a třetí otázka, která se týká technologií, tak je, do jaké míry souhlasíte nebo nesouhlasíte s následujícími tvrzeními. A zase vybrali jsme odpovědi, kde nám respondenti odpověděli, že buď zcela souhlasí nebo do jisté míry souhlasí. Ta první věc je, že zavádění automatizace pro daňové účely pravděpodobně zpozdí obecně negativní přístup ke změnám. To znamená, že tam je nějaká bariéra, že nikdo nemá rád věci, které se mění. Raději zůstává v tom stávajícím stavu. Jak ty to vnímáš, jako zase, že by si měl srovnat třeba západní Evropu a jak je to jako tady v tom středoevropském rybníčku? Já si myslím, že automatizace už je na takové té adopční křivce docela daleko, takže ty týmy a ty use casey, které si zaslouží tady, tak už ji mají za sebou a ty, které na to čekají, tak právě čekají na to, až ta vlastně bariéra vstupu se sníží, aby ten business case se naplnil i třeba pro menší procesy, kde je menší množství transakcí. S tím možná souvisí trochu i ta druhá otázka, že na zavedení vyšší úrovně automatizace nebo robotizace nemáme dostatečnou standardizaci procesů a strukturovaných dat. A vím, že vždycky, když se bavíme s klienty o nějaké automatizaci nebo robotizaci, tak narážíme na situace, že ten proces není standardní, mám 4 lidi a 5 různých průběhů procesů podle toho, s kým zrovna mluvím. A dost často i situace takové, že hlavní účetní se koukne na ten doklad a ví, co s ním dělat, což je přesně jako ta situace, kdy ta technologie v tomhle tom jako selhává, protože zatím nejsme úplně v té obecné inteligenci, obecné umělé inteligenci, ale jsme zatím jenom v tom strojovém učení, takže ta technologie jako neví, že musíme narovnat ty procesy nejdřív. A třetí otázka byla, že máme problém sehnat daňové odborníky se znalostí automatizace, kteří by nám pomohli efektivně naše daňové procesy zefektivnit ty naše daňové procesy. A asi to není jenom oblast tady právě technologií a daní, ale obecně, že na tom trhu chybí kvalifikovaná pracovní síla. A ještě když to vezmeme jako v kombinaci, že vlastně hledáme někoho, kdo zároveň umí daně nebo finance
a zároveň ještě je fanda do technologií, tak to je, to je jako velmi úzká specializace, velmi úzký níž, který je, jako je těžké na tom pracovním trhu sehnat. Je to tak, ale zrovna tady ta změna, ke které teďka dochází, tak vlastně ty nároky sníží, protože řadu těch věcí, které rok a půl zpátky byste museli řešit tím, že budete mít znalost třeba základního SQL a budete schopni si a nějakým příkazem nějaká data upravit nebo vytáhnout, tak dneska budete schopni řešit pomocí přirozeného jazyka. To znamená, že ten požadavek zadáváte tak, jak byste jej řekli svému kolegovi, který tu znalost má. A to je výrazná změna. Tak pojďme dál. Tak já jsem doplnil ty výsledky toho průzkumu o pár statistik, které se právě týkají té generativní umělé inteligence. Já jsem říkal, že těch 50% z vás, kteří tu zkušenost již mají, mě překvapilo, protože tady vidíme, že zatím 20% obecné populace aktivně GenAI používají. A vidíme, že veškeré studie od různých analytických a konzultačních firm se shodují, že umělá inteligence bude vlastně kritická pro úspěch organizací, když se podíváme na jejich další vývoj. Zároveň se ten přístup k těm technologiím takzvaně demokratizuje, to znamená, ten přístup dneska už mají opravdu všichni. Já bych dokonce řekl, že nejenom IT lidé, ale obecně kdokoliv je dneska schopen na pár kliků si k těm technologiím ten přístup zajistit a sáhnout si na ně. Tak, já bych možná teďka přešel k té demo ukázce, než se do ní pustím, jenom zmíním to, že nechci vám dneska ukazovat nějaký konkrétní nástroj, který byste měli vy používat ve svém každodenním životě, a spíš vám chci snížit tu míru abstrakce toho, o čem se tady bavíme, a ukázat vám na dvou jednoduchých ilustracích, co vlastně ta umělá inteligence dneska dokáže. A rád bych vám tím pomohl trochu si konkrétněji představit, jak by mohla pomáhat i v těch vašich každodenních činnostech. A to první, co tady mám, tak je takové rozhraní, které je napojené na surová data, na nějakou databázi, ve které máme nějaké údaje o prodejích. A teď si představte, že vy chcete z těchto dat získat nějakou informaci. Tradičně byste měli vesměs dvě cesty. Buď to by ta data byla napojená na nějaký nástroj, který ve své firmě používáte, jako třeba Power BI, vy byste do Power BI vstoupili a snažili byste se z těch reportů, které tam jsou předpřipravené, získat tu odpověď na tu vaši otázku. Tou druhou variantou by bylo, že jste pokročilejší uživatel, který má k těm datům přímý přístup a právě třeba pomocí nějakého SQL dotazu, abyste se pokusili získat tu odpověď přímo z té databáze. No a to, co nám umožňuje umělá inteligence, je, že jsme schopni s těmi surovými daty interagovat právě pomocí toho přirozeného jazyka. To znamená, já například začnu tím, že se zeptám, jaká je struktura těch dat, které tam máme. Tak. A zkusíme zjistit, co teda vlastně v těch datech máme k dispozici, a vidíme, že tady máme nějaké tabulky, se kterými jsme schopni interagovat, kde máme údaje jako zákazníci, zaměstnanci, teritoria, objednávky, produkty, regiony a tak dále. A můžeme pokračovat a můžeme se podívat na například revenues, která tam máme, takže podívám se, can you show me the monthly revenues for 2016. A to, co se reálně děje, je, že ten systém na pozadí, ten můj požadavek, překládá právě do toho strojového. Vidíme, že on dokonce tady narazí třeba na nějaký error, ale vlastně vyhledává to řešení dál a třeba přeformuluje ten SQL dotaz tak, abych já dostal tu odpověď, kterou chci, aniž bych musel přímo interagovat s tou databází. Takže pro ta měsíce, pro která tam mám data, a jsem schopný získat tu odpověď. My dokonce v těch datech nemáme přímo informaci o revenues, máme tam nějaké ceny těch artiklů a počty prodaných objednávek, a on vlastně na základě té jedné věty byl schopen vydedukovat, že budu muset tyto hodnoty pronásobit, aby mi ukázal to, co chci zjistit. Jak je to s jazykem, že ty tady píšeš anglicky, funguje to, i když bych to psal třeba česky, nemusíme to teďka zkoušet, ale
Jo. Jak moc je to jakoby závislý, Ano. protože že To je, všichni vládnou angličtinou. je to super dotaz a bude to vidět v té druhé otázce. Ty jazykové modely udělaly ohromný skok i právě v tom, jak jsme schopni operovat napříč různými jazyky. To znamená, my můžeme mít datové zdroje na pozadí v nějakém jazyce a interagovat v přirozeném jazyce nějakém úplně jiném a ty odpovědi budeme dostávat stejně. I tady v tomhle tom se vlastně hrozně zvyšuje ta míra té dostupnosti toho řešení. To, co jsem chtěl ilustrovat tady, je právě ta změna. To znamená něco, co historicky bylo relativně těžké pro běžného uživatele, aby zajistil jakousi samoobsluhou, tak dneska díky těm technologiím bude velmi snadné. A tyhle ty nástroje, které tady teďka ukazuju, budou ve velmi blízké době integrovány s většinou nástrojů, které každý den používáte. Takže vy ani nikdy nebudete muset používat to rozhraní, které tady mám já, to je dneska pro ty demo účely, ale dá se očekávat, že velmi brzy ve vaší organizaci se zpřístupní takováhle forma interakce třeba do Office balíčku, a do Excelu, nebo právě třeba do toho Power BI a ta změna nastane přímo v tom prostředí, ve kterém jste zvyklí pracovat. Pak tady mám ještě druhou ukázku, na kterou chci právě demonstrovat práci s většími dokumenty a s nějakou knowledge base. To znamená, tady je model, který je naučený v tomto příkladě na jednom dokumentu, který má 16 stránek a není to nic příliš sofistikovaného, je to jakási příručka týkající se daně z příjmu a nad tou mám postavený nějaký demo chatbot. To, co na tom chci ilustrovat, je, že historicky bychom v takovém dokumentu museli vyhledávat podle klíčových slov a na základě toho bychom museli interpretovat, jestli ten výsledek je skutečně to, co mě zajímá, a museli bychom si sami udělat ten závěr, a jaká je teda odpověď na tu moji otázku. To znamená, musím hodně ohnout ten můj požadavek, abych dostal tu odpověď, kterou chci. Zatímco dneska se můžu napřímo zeptat, musím danit příjmy z Uberu, což je velmi jakoby specifická otázka a ten jazykový model, pokud se vše povede, tak by měl pochopit, na co se ptám a měl by zjistit, zda v tom dokumentu jsou nějaké relevantní údaje. A dostávám odpověď, že příjmy z provozování služeb přes platformy sdílené ekonomiky, jako je Uber, jsou zdanitelné a dostávám k tomu nějaké další detaily. A právě tady tyhle ty scénáře, kdy vyhledáváme v nějakém obsahu, tak lze dělat i vícejazyčně. To znamená, v tom dokumentu, který je v češtině, já jsem schopný vyhledávat anglicky, německy, ale třeba i japonsky a dostávat tu odpověď v tom mém jazyce. A zároveň se taková řešení dají dneska nadizajnovat tak, že se vyhne takovým těm halucinacím, které některé z těchto modelů můžou mít. A ta odpověď je opravdu důvěryhodná v tom smyslu, že odkazuje na nějaký konkrétní odstavec a případně na nějaký konkrétní, na nějakou konkrétní část toho datového zdroje. Tak, já doufám, že tady tyto dvě ukázky snížili tu míru té abstrakce toho, o čem hovoříme, pakliže zmiňujeme generativní umělou inteligenci a velké jazykové modely. A já bych možná nabídnul v té závěrečné třetí části pár myšlenek k tomu, jak vlastně vy zevnitř své organizace můžete k tomuto tématu přistoupit a jak můžete třeba stimulovat interně adopci tady těchto řešení i do té vaší funkce. Já proto mám tady takové jednoduché schéma, které vlastně říká, že v prvním kroku je dobré, aby ta organizace nestrkala hlavu do písku a vyřešila si takové ty základy. Oni tam jsou nějaké otázky, právní, compliance, případně i etické, ale také technologické, které je potřeba vyřešit. Žádná z nich ale dneska už není neřešitelná. To znamená, každá organizace by měla být schopná se k těmhle těm věcem postavit, udělat si nějakou analýzu a zajistit přístup tady k těmto technologiím pro své zaměstnance. V tom druhém kroku je dobré se nad tím zamyslet trochu strategicky a podívat se na to, kde vlastně v kterých částech toho biznesu by ta technologie měla hrát jakou roli, a tak aby to nebylo nahodilé a byl zatím nějaký úmysl, který podpoří biznisové cíle celé té organizace. No a ta poslední část je čistě taktická, to znamená zaměřit se na ty úlohy, kde to použití může být nejlepší a nejjednodušší. A
to za mě rozhodně je adopce těch technologií právě v těch nástrojích, které používáte už dneska, jako je Office, jako jsou nějaké reportovací nástroje. Takže možná apel na vás, vytvářejte klidně i mírný tlak interně na to, aby vám vaše IT, případně vaši dodavatelé tady tyto technologie zpřístupnili, protože opravdu se v těchto dnech stávají součástí těch nástrojů, které běžně všichni používáme. Vytvářejte tlak na to, abyste měli příležitost se s nimi naučit, seznámit a začít je používat. Mimochodem pod tím QR kódem, který vidíte napravo, tak je něco, čemu říkáme Gen AI dossier, což je dokument, který jsme vypublikovali, kde právě popisujeme ty největší use cases pro generativní umělou inteligenci, ale rozhodně to nejsou ty jediné, tak pokud byste se chtěli inspirovat a můžete nahlédnout i tam, ty use cases jsou tam krásně klasifikované podle odvětví. My tady máme otázku od posluchačů, jestli je bezpečné používat takové ty veřejné četovací nástroje pro vlastně firemní účely. Jak to vlastně udělat, aby to možná naopak, když bych to přeformuloval, jak to udělat, aby to bezpečné bylo? Jo. Protože je z té otázky cítit, že to jako asi bezpečnost tam není moc jako na vysoké úrovni. Jo. Je to super dotaz a patří to vlastně do toho prvního bodu tady, to znamená do těch basics. A organizace, každá organizace by se měla nějak postavit k tomu, pro jaké účely umožní svým zaměstnancům s těmi technologiemi pracovat, v jakém režimu. A ty režimy vesměs můžou být tři. Režim číslo jedna je, že si vy sami vlastně soukromně uděláte účet v nějaké takové aplikaci a budete ji k něčemu používat, tak tam přirozeně asi není vhodné vkládat nějaká firemní data a citlivé údaje. Režim číslo dva je, že ta technologie bude k dispozici v rámci něčeho, v čem již vaše organizace má podepsané licenční podmínky, jako je právě třeba ten Office Suite, to znamená, už existují nějaké licenční podmínky a privacy podmínky, které by zaštítily ten use case. A ta třetí varianta, která je také možná, je, že ty modely budou vlastně nasazené přímo ve vašem proprietárním prostředí, tomu, že teda potřeba součinnost IT a tím pádem jsou úplně odstíněné od vnějšího světa a jste schopni tam pracovat i s těmi jako nejcitlivějšími údaji, které nechcete dát ven. A to je právě jeden z těch základních úvah, kterou každá organizace by si měla udělat a přijít s nějakým konkrétním vlastně řešením pro konkrétní scénáře. To znamená, že já mám vlastně nějaký obecný model třeba z toho OpenAI, který že umí česky, německy, japonsky a všemi jazyky, které vlastně byly použity pro to jeho učení, ale zároveň jsem schopen v bezpečném prostředí si tam dát nějaké svoje dokumenty, příklad můžou to být směrnice nebo přístup k datům, jako k databázím, k nějakým, tak jak jsme viděli, třeba o prodejích nebo o zákaznicích a vlastně interagovat s tím četovacím nástrojem, řekněme prostou řečí, který mi vyhledává v těch mých datech, ale zároveň ty data neposílá. Ano, ano, je to tak. A je to vlastně o formě toho nasazení, takže opět to je něco, k čemu budete potřebovat součinnost svého IT, aby vám takové prostředí vytvořili, ale rozhodně to není nepřekonatelná překážka. No a já možná nabídnu ještě jeden pohled na to. Ten druhý bod na tom předchozím slajdu se týkal strategie a řada klientů se v tom posledním roce rozhodla tu strategii směrem k AI řešením připravit nebo revidovat. Mimochodem my to vidíme i teďka v našem posledním průzkumu, kde v rámci celého EMEA regionu řešíme s klienty, jak si vedou v rámci jejich AI funkce, tak vidíme, že přibližně polovina těch respondentů právě v těchto chvílích reviduje strategie ve vztahu k analytice a AI. No a ten důvod pro to je, že samozřejmě čelí organizace řadě překážkám. A ty překážky můžou, kromě těch právních a compliance, které jsme už zmiňovali, se týkat třeba infrastruktury, a nějakých nejasných očekávání, které můžou být směrem k tomu, co ta technologie může dokázat, ale také k tomu, že třeba interně není k dispozici potřebná kapacita. No a to, jak s některými klienty takovou situaci řešíme, je něčím, čemu říkáme AI a data discovery, což je takové cvičení, které
a si vlastně každý klient může odehrát i sám, ale my je rádi facilitujeme, protože ten pohled zvenku bývá často hodnotný. Kdy vlastně dáme do jedné místnosti vedení té organizace a máme strategickou debatu o tom, co ty technologie pro tu organizaci skutečně mají znamenat. Zároveň se zaměřujeme na identifikaci a kvalifikaci těch jednotlivých use caseů, to znamená toho, kde ta organizace by měla ty technologie nasazovat v první řadě, jak by měly dále pokračovat. Až po to, že identifikujeme nějaké konkrétní bariéry, kterým ta organizace čelí a které je třeba překonat a nějakým způsobem mitigovat. A tady tohleto discovery cvičení lze projít relativně rychle. My to typicky děláme v průběhu 5 týdnů, kde právě začneme od toho nejvyššího vedení přes jednotlivé domény v rámci té organizace až po diskuze, které jsou zaměřené právě na ty blokery, což je typicky kolem právních otázek, ale také třeba HR, IT a tak dále, až po přípravu toho finálního doporučení, které pak obsahuje několik částí. A ta první část se zabývá jakýmsi benchmarkem, to znamená, poskytneme srovnání s ostatními hráči v daném sektoru. Máme proto docela dost data pointů, takže jsme schopni vám ukázat, jak si vedete v porovnání s ostatními. A zároveň dodáváme právě tu segmentaci a prioritizaci těch use caseů. Tady v tomto konkrétním případě vidíme zobrazený podle jejich komplexity a potenciálního dopadu. A zároveň doporučení, jakým způsobem se jim věnovat v čase. A to znamená, jak přistoupit k té prioritizaci. No a následně se díváme právě třeba na ty gapy a doporučení. Někdy se to může týkat operačního modelu, jako je třeba tady tento případ. Někdy se to může týkat, řekněme, kompetencí a dostupných skillů a rolí interně v té organizaci, což je tady tento případ. A na závěr to pak celé vlastně vyobrazujeme v nějaké roadmapě a říkáme, jakým způsobem se s tím ta organizace může vypořádat v čase. To znamená, to není cvičení jenom o tom, máme tady nějakou pěknou technologii, třeba ChatGPT, kterou chceme nasadit interně, ale je to o vlastně celkové transformaci té firmy na to, aby začala to používat jako vědomně a řízeně, aby to nebyla prostě úplně jako neřízená aktivita, je to tak? Je to tak, já záměrně tady přeskakuju zase k tomuto slajdu, protože je důležité dneska k tomu přistoupit strategicky. Jinak je to nahodilé a ty výsledky se nebudou dostavovat takovým tempem, jak by bylo možné, a je to škoda. Proto je fajn si takové cvičení udělat a mít nějaký plán, jak k tomu vlastně přistoupit a překonat všechny ty překážky, které třeba interně tam mohou být. My jsme to viděli vlastně i při zavádění třeba nějakých robotických řešení, že firmy si koupí licenci na robota a ta technologie umožňuje řešit nejenom oblast jako financí, třeba že bychom si řekli nějaký proces třeba generování reportů v rámci financí, ale když se to rozšíří, ten pohled jako na celou firmu, tak vlastně stejnou licenci robota můžu používat v HR, v IT, akorát tomu dám tomu robotovi nějaký jiný název, jiný proces a vlastně je úplně jedno, kde ten robot kliká, tak prostě realizuje nějaký proces napříč všema doménama nebo napříč všema útvarama, tak tady s tím generativním AI to bude podobný. Že já mám obecný model, který můžu naučit pracovat v oblasti HR, kdy mi chat bude radit, kde si požádat o dovolenou, jak si zažádat o nový mobil nebo něco dalšího. A úplně stejná technologie vlastně mi může pomoci sestavovat grafy o objemu tržeb po největších zákaznicích a podobně. Ano, chápu ano. To správně. Ano, je to tak a vlastně je dobrý ten celoorganizační pohled, přesně jak říkáš, a nepřistupovat k těm věcem izolovaně jenom v jednotlivých odděleních. No tak jo, my jsme se dostali na závěr. Dobře. Jak jsem říkal na začátku, vlastně tohle je závěrečný díl série webcastů Začarovaný kruh daňového reportingu, jak z něj ven. Dneska jsme si prošli téma nových technologií, které mají vliv na daňovou funkci.
Ty záznamy těch předchozích jsou stále k dispozici, takže když byste si rozklikli na akce Deloitte.cz archiv, tak tam si můžete prohlédnout všechny, pokud vám nějaký unikl. Je to vlastně, když byste si naskenovali ten QR kód, což je tuším registrační formulář na tenhle ten webcast, tak tam jsou prokliky na všechny ty další tři záznamy a dneska odpoledne nebo možná zítra tam bude záznam i z toho dnešního. Takže děkujeme, pokud jste vydrželi až téměř k závěru. Předtím, než zavřete prohlížeč a než ukončíme tady tenhle ten webcast, tak prosím nezavírejte ještě ten prohlížeč, vyskočí tam na vás zpětná vazba, budeme rádi za feedback, budeme rádi, pokud nám napíšete, jestli se vám tam něco líbilo, nebo jestli byste příště třeba uvítali ještě něco dalšího se dozvědět. Případně nám tam můžete napsat nějaký dotaz. Každopádně za nás je to pro dnešek všechno. Děkujeme za pozornost a přejeme hezký den. Naschledanou. Díky, pěkný zbytek týdne.